Ve čtvrtek 8. května uspořádal turistický oddíl mládeže v Kralupech nad Vltavou soutěž ve stavbě stanu. Akce probíhala na turistické základně v Lobečku u koupaliště. Soutěžilo se na čas ve dvoučlenných hlídkách ve třech věkových kategoriích. Postavit stan je nezbytnou dovedností pro každého správného turistu a tak je dobré toto umění trénovat od nejútlejšího věku. Soutěže se zúčastnili děti od 6 let. Byli samozřejmě pomalejší než ti starší, ale se stavbou stanu si poradili celkem dobře. Úkolem bylo nejen stan postavit, ale také znovu zbourat a složit přesně podle pravidel. Ti odrostlejší členové turistického oddílu už byli ve stavbě i skládání stanu perfektně sehráni a šlo jim to jako po másle. Rekordní čas vítězů je neuvěřitelně krátký. Představte si, že stan se dá postavit a zase složit za 1 minutu 15 sekund. Turistický oddíl mládeže podobnými akcemi nabízí dětem a mládeži dobrý způsob využití volného času, kdy o zábavu není nouze a ještě se přiučí praktickým dovednostem.